Pokud jste si v tuto chvíli zapli vaši televizní obrazovku, tak jste udělali velmi dobře. Vítám vás u dalšího dílu Talkshow se šípem v zádech. Asi očekáváte, jakého hosta jsem si pro vás dnes připravil, tak ještě chvilinku čekejte, protože teď přichází řada na to, aby Honza přečetl zprávy. Zdá se, že přátelství Heleny Vondráčkové a Marty Kubišové již nikdy nebude takové jako dříve. Spíš by asi obě raději ukousli hlavu živému Slimákovi, než aby se sešli na kamarádský pokec. Tlachání u kafe vyměnili v posledních letech za soudní boje o velké peníze. Kubišová totiž před časem zrušila svou účast na plánovaném turné Golden Kids. A teď za to tvrdě piká. Manžel a manažer Vondráčkové Martin Michal dokonce označili její přátelé za morální lidskou stoku. A společně se svou právničkou chce nyní po nich vysoudit dohromady další 2 miliony korun. Svědkové Kubišové totiž označili jeho právničku Janu Gavlasovou a obchodní ředitelku agentury MM Praha Michalu Kocurkovou za Michalovy matrace. A soudce tak nedostal na stůl další případ. Za mořem řeší osobnosti ze světa showbiznisu spíše úsměvné problémy. Stránka profesionálních počítačových grafiků totiž vyhlásila soutěž Plešatá celebrita. A vzala si na paškál téměř všechny možné tváře z filmových pláten. Pohled na ně, jak jistě sami uznáte, je najednou úplně jiný, než jak jsme zvyklí. Mezi nejpovedenější plešatce rozhodně patří Matt Damon se slušivou přehazovačkou, nebo Johnny Depp. Pozornosti také jistě zaslouží rocker Mick Jagger, který by bez vlasů už asi nikdy potlesk na otevřené scéně nesklidil. Uznání se na rozdíl od plešatého Jaggera dočkala matka z indonéského města Kisaran. Přivedla totiž na svět novorozence, jaký se jen tak nevidí. Vážil totiž při narození neuvěřitelných 9 kg a měřil 62 cm. Díky svým obřím rozměrům musel tenhle otesánek přijít na svět císařským řezem. Podle lékařů stojí za jeho extrémními rozměry cukrovka jeho matky. A extrémem náš tohle zpráv i zakončíme. Snad všechny děti si rádi hrají s kostkami Lega a staví z nich, co je napadne. Někteří si tuto zálibu dokonce umí vychutnat i v dospělosti. Mezi ně rozhodně patří Nathan Sevey, který dokázal ze známé dánské stavebnice postavit funkční violončelo. Nazval ho Lego čelo a jeho stavbou strávil několik týdnů. A další pikantní zprávičky, které hýbou celým světem a naším časopisem, se dozvíte příští týden. Díky Honzo za novinky a já už tady vítám v našem studiu tanečníka, moderátora, showmana. Chozeho, je to člověk, který ho v podstatě můžete potkat na každém večírku, na tom lepším večírku. Já tě vítám, Choze. Stejně jako tebe. Ahoj. Ahoj Rodo, zdravím televizní diváci. Přeju vám krásný den bez šípů v zádech. Jednoduchý. Bez šípů v zádech. Choze, jaká byla cesta sem? No dobrá. Dobrá byla. Super. Hele, na to, že jsem se to rozvěděl tak nějak narychlo, nestačil jsem se ani oholit. Jo, to vidíte, že už mi je 33 let, takže už jenom dozrává. Byli velkolepí, fenomenální a vám všem samozřejmě děkuju za účast, anebo aspoň blahopřání, kdekoliv. Pojďme, já tě přeruším, pojďme se dostat k tvým začátkům, protože jsi jeden v podstatě nejlepší tanečník vůbec tady v této republice, nebo aspoň jeden z nejznámějších tanečníků, který v podstatě nevynechá jediný večírek, tak jak ty jsi se vůbec k tomu dostal? Tak spíš to upřesním, asi jsem spíš takový šílený party boy, který je všude. A nejlepší asi nejsem, ale věnuju se tomu tanci už hodně dlouho, už od svých 15 nějakých let a dostal jsem se k tomu úplně tak nějak zvláštní. Bojový umění. Sám víš, o čem asi mluvím, takže přes bojové umění, když jsem dělal trošku karate, muay thai, tak... Tak bylo to tak, že když jsi někde porval, tak jako někdo spadnul a ty jsi si nad ním jako zatancoval, jo? Spíš jsem byl takový těžký, těžkopádnej, takový, nevím, a když přišla doba období 90. let, 91. rok, Ice Ice Baby a tak dále, Vanilla Ice, MC Hammer, tak jsem měl spousty kamarádů, který právě jakoby tancovali velice dobře, ještě i Michaela Jacksona. A samozřejmě začaly takový ty diskotéky, že jo, chodili jsme náctiletý na ty Kinder Show od 5 do 10, otiskovali jsme se takový ty za 10 korun takový, to byl vstup, ty pejsky, ale jsme se tam dostali, bali jsme holky, no a já jsem přišel a absolutně jsem byl poleno, jako tancoval jsem tak nějak jako opravdu, byl jsem tvrdý, byl jsem strašně stvrdlej, nedokázal jsem se uvolnit a pak mě to chytlo, viděl jsem film Chladný jako led s Vanilla Ice právě, koukal jsem na videoklipy, všechno začínalo, nová doba, jo, všechno přišlo a začal jsem tancovat. A prostě, jak ty jsi se teda dostal jakoby do toho světa, do toho popředí, toho showbiznisu, že v podstatě každý večírek zdobí tvé taneční kreace? Tak tímhle tím to nezačalo, samozřejmě to začalo dlouhou cestou, která právě následovala po takovémto období toho přechodu, kdy jsem opustil bojové umění, začal jsem trošku
se věnovat opravdu tanci, takže jsme s klukama trénovali s Petrem Ješkem, kterému děkuju, několikanásobný mistr breakdanceu, můj vlastně přítel a dlouholetý kamarád, který mě k tomu vzal. A já jsem pak trénoval... Tady jenom přeruším, musíš divákům říct, že máš přítelkyni, jo? Že jako slovo přítel. To jo, to ne, tak pardon. Mysleli, že jste... Hele, to už je skoro 40 let a to je takový děda všech tanečníků, každý z tanečníků ho zná. Ten mě k tomu vzal. Pak jsem samozřejmě začal trošku studovat tanec, ale nikde ne, zatím u nějaké ale asociace. Pojď spíš zrychli to a pojď k tomu, jak ses vlastně dostal na tyhle ty večírky. Tak když přeskočím taneční školu Freddy's Dance Group a vlastně... A mnoho dalších určitě. Na Slovensku jsem působil, pak jsem se dostal zpátky do Krkonoš, pak do Prahy, začaly různý party, začaly akce, takže si mě všimlo pár lidí. Před 12 lety jsem přijel vlastně do Prahy úplně s holým zadkem, nevěděl jsem, co to je klub, tamhle pořádně rozjetej, nevěděl jsem pořádně, co to je tanec, co to je vydělávat si tancem. No a pak to začalo. Začal jsem samozřejmě dlouhou cestu tanečníka jako každý, začal jsem se objevovat na večírkách, začínal jsem být známý. No počkej, to tě jako jednoho dne někdo zavolal a řekl, hele, pojďme dneska zatancovat na mejdán, nebo... Tak přes takové laciné goučka, go-go dá se říct, na veškerých akcích se člověk dostane pak do popředí dál. Získá vlastně kontakty na agentury, které si tě všimnou. Já nechci jmenovat, že u těch agentur jsem spousty zaregistrovaný. A tam potom... máš vlastně agenturu. Tak, teď už, a to je období teď, ale to, co právě začalo před těma 12 lety, kdy byla ta éra, kdy třeba fakt opravdu práce byla jednak pro tanečníky, což teďka je to úplně špatný, tak bylo od úterka do soboty, jsme opravdu tancovávali, vydělávali veliký peníze, měli se prasata v žitě. Jezdili různé akce i do ciziny, pak se to stoplo, já, když přeskočím všechnu tu věc, tak 2 roky mám agenturu, vlastně IDS agenci, a zjistil jsem, že chci i pomáhat těm nadšencům, těm nováčkům, těm talentům zase se někde uplatnit. Ne samozřejmě jenom pracovně, ale i o sobě dát stejně vědět, tak jako se to povedlo trošku aspoň z části mě. Jelikož jsem začal i spolupracovat s různými klienty, takže už to není jenom třeba go-go, ale jsou to prostě nějaké vystoupení na večírcích, módní přehlídky a tak dále, zpestření, kde všude potřebují právě zajímavé tváře. Tak jasně. Pojďme na chvilinku od toho biznisu úplně pryč, pojďme se dostat konkrétně k tanci. Když půjdu dneska k tobě večer na trénink, protože vyučuješ i vlastně soukromní lekce, tak za kdo mě naučíš tancovat? Tak, samozřejmě je tam trošku delší cesta. Nedokážu, aby si za jeden trénink nebo za pár tréninků byl dokonalým tanečníkem, to asi nikdo. Člověk to musí mít nejdřív v sobě. Musím zjistit, co v tobě je a co by ti asi z toho mého tance, který ti můžu nabídnout, šlo. Jo, protože nemůžu tě učit latinu, která ti nesedí, třeba kterou ani já nedělám, ale třeba vysloveně my jsme nějakou lekci spolu měli. Musíme říct divákům taky. To je pravda, ne. A jsem už asi bych to říkal, ale... A ne, Rudu baví opravdu tancovat a je šikovnej. Chce to samozřejmě, jeho vlna je dobrá. Chce to samozřejmě trénovat. Ale pojď spíš divákům říct, jaký druhý tance vyučuješ. Tak vyučuju show dance, částečně street dance. Teď poslední dobou mám hodně, jak jsi zmínil, soukromé lekce, takže mám lekce pro klienty, nebo když třeba rodiny, které mají děti, tak chtějí uplatnit své děti. Jelikož právě moderuju, dělám akce i pro děcka, kde si i všímají, že s nima tancu s těma dětmi, takže jsem takový animátor. Tak mě oslovují lidi a chtějí individuální hodiny. Takže vlastně individuálně trénuju nadšence, starší lidi, děti. Co je v dnešní době jakoby vůbec, jaký styl tance je nejoblíbenější? Tak v současné době určitě street dance. Určitě je to street dance v období, když začaly 90. leta, to bylo těžké. Všichni prostě měli těžkou možnost se dostat k tomu, naučit se opravdu hip-hop a tak dále. Teď už je tolika škol, tolika prostě preferovaných dobrých škol, super tanečníků, nebudu zmiňovat jejich hafu už jenom v Praze. A je to určitě street dance. Po filmech Let's Dance a tak dále, tak je to mánie. Období říčního tance, samozřejmě krása, nádhera, spousty lidí začalo tancovat v tom období latinu. Ale teď ten street dance vede. V tuhle tu chvíli mě, Jose, napadá, že je čas na moje překvapení pro tebe. A je to vlastně takový dárek pro tebe. Narozeniny, děkuju. Je to, nejde úplně narozeninový dárek, ale já cestou jsem si pouštěl v autě různý CDčka, víš, a vybral jsem ti takovou jednu písničku fajnovou. Já myslím, že diváci by určitě ocenili, když se tady bavíme o tanci. Já už tuším, Rudo. Úplně tuším, vážení diváci, ano. Ruda Šindelář z pořadu Se šípem v zádech mi věnoval dáreček, písničku, a ty určitě chceš zatancovat, viď? Já určitě ne. Hlavně, že říká, že se budeme bavit jako u piva, přátelé. Já jsem nepřipravený, nevoholený, zraju jako víno, ale dáme to. Jdem na to.
vidět. Ale bylo to vynikající, jako je vidět, že jsi opravdu dance majstr teda. Jako no, nebylo to bez přípravy, bez kostýmu, ale každopádně za to může on, to poděkujte jemu, ale hele, byl to super song, hlavně děkuju. Hele, teď jsem se ti právě chtěl zeptat na to, co říkáš na můj výběr. Kamaráde, Michael Jackson, tak to bylo vždycky, to byla moje modla, jako ne, těším se na film samozřejmě teďka v kině. Rest in peace, Michael. Ale každopádně tuhle verzi scháním strašně dlouho a tím si mě potěšil. Rudo, já děkuju. Děkuju samozřejmě pořadu Se šípem zádech, těším se na vás a na viděnou a naslyšenou. No a já se musím rozloučit a příští týden se těšte na nějakou známou osobnost ze světa show businessu.